Dobrý večer, vážení přátelé, posluchači Svobodného rádia, studia Beta. Já vás tady moc a moc vítám a stejně tak hodně vítám vedle mě sedícího skvělého Karla Janka. Karle, jsem rád, že se zase vidíme. Ahoj, a věřím, že budeš mít zajímavé informace. Ale pro vás, vážení posluchači, Karel Janko si toho připravil opravdu hodně, takže to asi nestačíme probrat všechno v první hodině, takže se ten materiál, který má Karel Janko připravený, přesune i do té druhé části po přestávce. Takže až se teprve dobere, pak bude prostor pro vás a vaše otázky. Takže to je jenom upozornění hned na začátku. Tak Karle, my jsme tady měli, že to je spotřební společnost. Takže... Takže já především vítám taky u těch rozhlasových nebo počítačových přijímačů všechny přátelé, známé a sděluji také, že jsem dnes změnil avizovaný program o spotřební společnosti a dnešní vysílání budu věnovat aktuálním otázkám dneška. Dávám přednost tomu současnému dění a vývoji a program o konzumní společnosti tedy odložím. Považuji tuto dnešní debatu za podstatně důležitější, než prostě se to, co neuteče. Tak, ale tady ano, toto by uteklo. Takže začínám, jsou to všechno glosy k nějaké situaci, k nějaké události, nějakému dění, kde to hodnotím a kde to glosuji. Takže začínám tím, že první glos se jmenuje Látání děr. Na konci listopadu byl schválen státní rozpočet České republiky na rok 2024 se schodkem něco přes 250 miliard korun. Předminulý týden řekl Petr Fiala k požadavkům různých skupin lidí požadavkům na zvýšení státního rozpočtu není kam ustupovat. Říkám to i já. Opravdu není kam ustupovat, ale z té naší pozice, nikoli z té jeho. Fialová vláda. Se snaží zalátat státní rozpočet tak, aby nepoškodila korporace, fondy i nejbohatší část společnosti. Pak něco přihodí či ubere, ale látá díry dál. A výsledkem je tu nejen chudoba chudých obyvatel, ale i další chudnutí střední třídy. No to je to na pováženou. Něco jsem bral o tom posledně při ty glose o Americe a výsledku jejich vývoje od druhé světové války. Čili to další chudnutí tedy je takové, že tedy minimálně 50% obyvatel chudne. Pětina české společnosti je pod hranicí chudoby, jedna třetina se k ní blíží a dvě třetiny pracovníků jsou pod mediánem. Je to obvyklý a zákonitý proces bezbřehého monopolního kapitalismu. Jenom vysvětlím, co je to medián. To je průměrná skutečná mzda, nikoli statistická. Poloviny těch příjemců. Ano, jo? Polovina příjemců má míň, než ano. Je střední takový průměr těch mezd. Dostanu se také k tomu. Já jenom medián. No jasně, ano. Jo, to je pravda. Čili ta dvě třetiny pracovníků jsou pod mediánem. Je to obvyklý zákonitý proces monopolního kapitalismu. A systém po nás potopa. Důsledkem současné činnosti vlády jsou i pochybná rozhodnutí, případně nerozhodnutí státní správy a jejich úřadů, antimonopolního úřadu, energetického regulačního úřadu, úřadu pro hospodářskou soutěž, státní obchodní inspekce a další, který v podstatě mají založené ruce a tu podstatnou korekci té části ekonomické oni nedělají. Proč má antimonopolní úřad v názvu antimonopolní, když nám tady monopoly řádí jak pominutí? Proč má ERÚ? Nejenom to dodávám, ale už přiznávají, že tady existuje kartel mezi supermarkety těma společnostma. Kartel, který je vyloženě zakázán. Tak, ale protože
nejsou nějak statisticky dohmatatelní ty jejich dohody mezi tím. Ano. No tak prostě si dělají v podstatě, co chtějí. Protože to je ústní a oni to nemůžou dokázat, ano. Tak. Proč má ERÚ v názvu úřadu to regulační, energeticky regulační úřad, že jo? Když žádnou regulaci neudělal, ten jenom shrabal na hromadu prostě ty výsledky těch zdražení jednotlivých společností, přidal to k tomu zastropovanému, což jsem posledně již vykládal, že to není zastropování, to je zaminimalizování. A od toho teprve nahoru můžou jít. Čili těch 6 korun zastropovaných je místo koruny, tak je 6. No, takže proč má teda ten v názvu ten úřad regulační, když regulaci neudělal? Stejné mínění mám i o státní obchodní inspekci. Opět říkám, že vše byly jen kosmetické úpravy a uspěl ten, kdo má tvrdší lokty a tu správnou politickou orientaci. Vládne nám banda sedmilhářů a zuřím, jakmile kdokoliv z nich otevře pusu. Zase jenom dodatek. Dneska jsem se, Karle, dočetl, že antimonopolní úřad se zabývá výrobci vánočních svíček, ale že se bojí velkých řetězců, taky nechává, no to, i když ví, že mají přes 200% marži. Ano. Tady bych potřeboval být u tabule, abych vysvětlil, právě tam mi vždycky schází, jako ano, tohleto. U tabule, abych vysvětlil ty čachry, který si dělají s cenama z dovozního zboží, ano. To je nejenom to, že je 200% nebo 100% někde přirážky, ale o to, jak se čachruje prostě ještě mezi dovozem z Německa nebo prostě z ty západní ciziny sem a co se s těma cenama dělá. Takže tato vláda nadělala bordel, a to bordel ve všem. Bordel promítající se jak do hospodářských podniků, tak do státní správy, tak do domácností. Je to naprostá bezkoncepčnost stávajících politiků. Zároveň šanuje zahraniční korporace a podle toho to vypadá. Drahota, bezkrupulózní ceny v řetězcích a vývoz dividend a zisku do ciziny. Vládě zamrzl mozek, nebo ji někdo drží pod krkem, ale to nejspíš asi pod tím krkem, protože to tak vypadá. To, co mě nejvíc vadí a pro mě je přímo zločinem, je vývoz kapitálu a nezdaněný zisk odplouvající do ciziny a nejspíše do daňových rájů. Již jsem to tady posledně probíral, takže pokud by těch vyvezených cirka 500 miliard zdanili, tak by žádný deficit státního rozpočtu nevznikl. To ovšem ti poskoci Bruselu a západního kapitálu neučiní, protože jsou s nimi svázaní. Protože jsou tam jimi dosazení. Dosazení, ano, takže přímo. Kromě toho, když se u mě u každého problému v diskuzi lidi ptají, protože s nima diskutují, že jo, dostávám se do těchto kruhů. Zda to nejsou voli, tak odpovídám, nejsou. Je to účel a plní zadání bruselských korporátů. Cílem je centralizace moci a jediný evropský stát. Takže to je k tomu látání děr. Další tématem je drahota. Proč máme dražší zboží než ve státech všude kolem nás? Proč? Protože za prvé, všichni výrobci mají zdražené ceny energetických a jiných vstupů. A to je na vině vlády. A to je jasné. Za to oni nemůžou. Za druhé, obchodní řetězce si dělají, co chtějí a jdou s cenami na doraz. To je jen důsledek zavedení Klausova bezbřehého a zlodějského kapitalismu, vyšperkovaného ad absurdum současnou vládní sebrankou. Řešením je, řešením demise vlády a zcela zrušit ty nesmyslné kalkulace na energie, poplatné Green Dealu a protiruské sankce a k tomu za druhé, zavést na obchodní řetězce, banky a jiné společnosti obratovou daň ve výši například 20% nebo nařídit řetězcům kalkulovat například jenom 40% marži paušálně na veškerý prodej.
Výhoda je, že by u ní nemohli kličkovat v cenách a viděli byste ten tanec a vřískot. Kdyby naše pravicová vláda stáhla každý rok tu zahraniční bandu jen o polovinu, nebyl by tu žádný dluh, ani za minulé roky ne. Jedna vlastizrádná banda kryje tu druhou, zlodějskou. Je však skutečností, že ty zahraniční řetězce jdou s cenami až za hranu, ale dělají to jen proto, co jim ta naše vláda dovolí. Kdyby je zždímla nebo přiskřípla jim prsty trochu, tak prostě to dělat nebudou. Spráskat a vyhodit na hnůj. Ten přiblblý nápad, a to jsem slyšel v rozhlase, který jsem skutečně slyšel od nějakého tohohle moudra, tak to vše levněji dovážejme a dovežeme z ciziny. No to je skutečně padlé na hlavu, protože čím pak ten dovoz budeme za chvíli kompenzovat a platit. Zatím se to platilo třeba vývozem aut, zatím se to platilo vývozem surovin. V některém tom loňském ještě pořadu jsem uváděl to, že z 5 bilionů hrubého domácího produktu se 3,8 vyvezlo a 3,4 bilionů se dovezly, čili tam je tříčtvrtinová směna. A čím pak budeme teda tuto směnu, z čeho ji budeme platit? Jenom malej přípodotek. Všichni si pamatujeme na kůrovcovou kalamitu. Já jsem se nedávno dočetl v nějakém článku odborném, že 80% kůrovcového dřeva Česká republika vyvezla za cenu palivového dříví neskutečně rozbitého, i když se jednalo o dříví nábytkářské a využitelné. Na druhou stranu českým spotřebitelům prodávali palivové dříví za cenu dřeva průmyslového, tedy z toho kvalitního. Na všech stranách. A kolik jsme prodělali na tomhletom jenom obchodu se dřevem, tak to byly zase miliardy. Říkám, lumpárna na všech stranách prostě. A vždycky se na tom někdo napakoval ještě. Samozřejmě. No jistě. Takže další glosou je tady cena energií, kterou jsem si vzal taky na paškál. Tak prohlášení premiéra od energií tedy. Prohlášení premiéra o tom, že cena energie od nového roku nevzroste, vzalo ještě ten týžden po zprávě Éru za své. Dle propočtu energetiků bylo v debatě na primace CNN, tedy ze dne 1.12.2023 v pořadu Drahota v Česku konstatováno, a tady to přímo konstatují toho, co jsem viděl na vlastní oči, že ceny elektrické energie by u domácností měly stoupnout v průměru o 38%. Takže ještě ten týden to bylo popřený těma energetikama. A pak jsou tam ještě další, to jsou ty silové složky a ty jdou přes 100%. To se netýká tedy domácnosti a zpravidla ne. To u fabrik, těchto lidí, ale energetiku pana Štěpána a Ivana Noveského, u firem se jedná o zvýšení silové elektřiny až o 200%. No. Což je čili ten průměr zabíjející. Byl asi 119, jak jsem viděl na tom. Já jsem dneska četl, Karle, jenom, že nějaká sklárna po 147 letech končí kvůli drahým energiím. Ano, vím dokonce přesně, kde to je. Je to za Uherským Brodem směrem na Drietomou, tak prostě tam tato vesnička leží. No, takže a další věc. Minulý týden, ne, tenhle ten týden jsem četl, že končí po 30 letech výrobce masných surovin, teda masa a výrobku z masa, právě kvůli vysokým cenám energií a nízkým teda výkupním cenám zahraničních řetězců, tak po 30 letech končí tenhle ten výrobce. Takovému řetězci totiž se klidně vyplatí jeden stát
podtrhnou ceny, ano, protože v těch ostatních toho mají, z toho mají náležitý zisk, podtrhnou ceny, aby v tom státě zlikvidovali konkurenci. A to se stalo v 90. letech, když jsem přišli, tak jsme tady, jestli si pamatuješ, měli krámky malé, soukromé, přišli první řetězce a likvidovali to všechno. Ano. A dneska tady nemáme žádný. Spráskat a vyhnat. A vláda místo, a pokračuju tady s tím, a vláda místo, aby odmítla emisní povolenky a investice na infrastrukturu přenosové sítě, bude zase hasit problém s vysokými cenami energií dotacemi, což je ta lumpárna další. Emisní povolenky, snížení energetické náročnosti výroby, podpora domácnosti, to jsou jen mantry a alibistické keci. A dotace na přenosové sítě, proč a komu? Na to, že potřebují Němci přenášet elektrickou energii z větrníků na moři do Rakouska a na jih, další lumpárna, odstřihnout jim dráty. My máme vlastní energie zatím dost, jen jsme v důsledku politických čachrů již pozadu s výstavbou jaderek. Navíc, a to je 10 let, tohleto, co se to mele. Ano, ano. Ještě díl. Navíc, jak tady říkal Ivan Oveský minulý týden, tak my právě kvůli těm větrníkům a solárům německým musíme stavět tu aby jsme mohli potom jejich přebytky v létě, když ty letyka není třeba, aby jsme mohli, sem poslat, ale v zimě, kdy je letyky potřeba a jim to tam nefunguje, aby jim nám mohli za barterový ceny krást. Jo, a stavíme to my na naše náklady a Lipsku, a na náklady Lipsku, našich spotřebitelů. A v Lipsku náležitě zdražit. Jo? Ano. Takže tohle to je prostě jedna lumpárna za druhou. Jednak to ty 6-korunový ten základ toho místo padesátníku, že jo? Svinstvo. Místo koruny ano. I se ziskem těm výrobcům. No a na to se nabalí ještě tato přenosová, tato ty emise a to všechno tenhle ten sajrajt. Takže to je k tomu, k té energetice. Pokračuji dál další glosou a tou je produktivita práce. Je to zajímavá věc také. Protože bez toho se v podstatě žádný kalkulace neobejdou, že? Při pátrání v tabulce příjmů jednotlivých příjmových skupin naší společnosti jsem se snažil zjistit, proč se čím dál tím více lidí dostává do chudoby. Průměrný plat zaměstnance sice činí 42 tisíc, To je statistický údaj prostě všech zaměstnanců. No. Čili v tom jsou v podstatě zaměstnanci i ředitelé těch společností, že jo? Prostě všichni, kdo pobírají plat. I prezident, protože to je zaměstnanec státu. Takže čili polovina pracujících bere v průměru o 7 tisíc méně, než je celkový ten průměr. Ten medián jsme to už tady před chvilkou říkali. Jo. Přičemž díky technickému pokroku, což jsem si řekl, musí nutně růst produktivita práce a s tím by měla růst i mzda. A to je ale děs. Hledal jsem to těžko, ale z dostupných statistických údajů jsem zjistil, že společenská produktivita práce České republiky, tedy ČSR, později teda ČSSR, vzrostla mezi lety 1970 až 1990 o 200%. To je, že vzrostla za 20 let na dvojnásobek. Tady produktivita práce, ano. Tenkrát nebyl ukazatel sice HDP, ale byla to hrubá výroba. A s produktivitou měřenou v HDP mezi lety 2000 až 2020, zase tedy za těch 20 let, je to podobné. Prostě jsem šťoural ve statistikách. A přibližně je to také na dvojnásobek. Každý si to může v tom staťáku dohledat. Vynechávám turbulentní roky 1990 až 1999, kdy koruna zdevalvovala na desetinu a dále vynechávám covidové roky s inflací, které nejsou pro tu statistiku moc objektivní. Ale přesto se ptám, kam pak asi jdou ty zisky. Naznačil jsem to už
prvé, že výše. Schází, do zahraničí. Tak. Schází nám pochopitelně progresivní zdanění zisku. Jeho jednoduchý vzorec jsem vymyslel a prezentoval v televizi již v roce 2010. Ale pravicové vlády na to nikdy to bylo to tenkrát prostě v nějaké ty předvolební debatě, kdy jsme byli přizvaní, jako všechny ty strany, které kandidovaly, tak byly přizvaní do televize a tam jsem tohleto již uváděl. Ale pravicové vlády na to nikdy nepřistoupí, prosím vás, a budou stále mlet něco o rovnosti, i když je to lež, protože monopol má vždycky navrch. A tuším, že jen tři země v Evropě, které nemají, že nemají progresivní zdanění. To může být velice mírný, to progresivní zdanění, to je na čo se ty tři dohodneme. Země jsou Česká republika, Slovensko a Lotyšsko. Jo, ano, ano. Prostě monopol má si vždycky ukousne z toho krajíce víc. Ať si to, proto je monopolem. A to, na to tady scházejí ty úřady, které by tohleto zamázly. A aby vláda zamázla své nejhorší chyby, musí hasit a řešit ten problém dotacemi, což jsou neoficiálně úplatky. Komu? No přece voličům. Jinak by je vypráskali. Vláda z jedné strany daněmi bere a do druhé dává formálně sociálními dotacemi neboli příspěvky. To je zásadní systémová chyba, prosím vás. Je třeba nastavit ten systém tak, aby se nemuselo přerozdělovat a přesto být sociální. Lze to, ale prostě písknu místo toho. Tak to nikdy neudělají. Takže já bych právě to, že jsou z růli. No, dobře. Budu pískat. Ano. Takže prostě to je to, co jsme si zvolili, to je po ty ekonomické stránce největší zrůdnost. Ano. Jo? Ano. To prostě není, nemá to systém, nemá to o sociálu ani nemluvím prostě, protože ten musí být, nebo to musí být, pokud se má ta společnost nějak rozvíjet. Ale ono to je ne neznalostí ty vlády. Ne, úmysl. To je úmysl, to je nařízený, protože si uvědomíme, že byli v době, kdy se připravoval 89. rok a změna, vůbec změna geopolitiky ve střední a východní Evropě, pád socialismu, lidově řečeno, tak byly vytipovány země, které jim se pomůže k rozvoji, aby byly rovnocennými partnery evropských zemí původních, a byly vytipovány země, které se potopí jako nejhorší gubernie, kde budou lidi chcípat hlady a budou vyměňovány. Česká republika, Slovensko a další, třeba Bulharsko a tak dále, byly zařazeny mezi ty, které se musí zničit. A od 90. roku se na tom pracuje všemi vládami, které jsme tady měli, protože jsme si je vždycky sami zvolili. No, bohužel prostě a lidi naskočili na tu ideologii, naskočili na tu politiku a na ty růžový brýle k tomu ještě. Jo. Takže mám tady další glosu, přátelé, a to jsou ceny bytů a staveb. Jsou podstatnou nákladovou položkou řady našich domácností, myslím asi 3/4, pokud nemají vlastní bydlení. Z těch nových teda, ano. Nechci polemizovat o cenách bytu za minulého režimu, ale ještě v roce 2000 až 2005 se stavěly byty za cirka 15 až 20 tisíc za čtvereční metr. Proč se dnes platí 80 až 100 tisíc za čtvereční metr? Marně jsem o tom přemýšlel, kdo je tak nenažraný. Do kuchyně jim nevidím, ale jedno je jisté. Stavební firmy si berou na výstavbu banka úvěr, na výstavbu, prostě protože to nejsou schopni celý utáhnout, a druhý úvěr si zpravidla berou si na totéž, bere i většina
těch stavebníků, ty, co to kupují. No, hypotéky, to je úvěr, hypotéky, jistě. Kupců těch bytů tedy, ano, jo. Ano. Takže v ceně jsou vlastně dva úroky. Jo? V ceně té stavby jsou dva úroky. Úrok stavitele ano, a úrok kupujícího. Ano. A tento princip, to je prohnat všechny platby přes banky, jsem tady již kritizoval někdy v loňském roce. Je to prohnilém systému. To je prostě nehoráznost tohleto. To se táhne v podstatě od středověku. Další jsem si připravil přijetí eura a nebezpečí, které z toho plyne. To mám další glosu tady. Takže bankami, masmédií, partajemi ve vládě a obchodními organizacemi jsme čím dál tím více tlačeni do plateb kartou, telefonem či chytrými hodinkami. No jsou na to reklamy všude vždycky. Na to, jak aspoň jednou za večer to je možné vidět. Proč? Vždyť přece je to tak jednoduché, tak neváhejte. Nepochybuj, ano, je to jednoduché, ale to B, to je to A, ale to B k tomu nikdo neřekne. Zatím stále zatím stále dost starých lidí, kterým to nevyhovuje. Vybírají si peníze na poště, nemají mobil a další problémy a platí proto hotově. A je to stále značný objem uskutečněných plateb. Já mám k platbám v hotovosti jiný důvod, než bych to neuměl, ale nedělám to. A tím důvodem... Počkej, platby v hotovosti si řekl. Že neděláš platbu ne, v hotovosti. Ne, naopak, že mám k tomu, abych platil v hotovosti jiný důvod. Tak, jo? Ano, tak. Tak to, aby to bylo, jasné. Aby to bylo jasné. Ano, fajn. Vše do 1000 korun platím zásadně hotově. A přes 1000 korun platím v podstatě jednou měsíčně u pumpy. Jo? Takže všechno prostě celý mi živobytí, protože jsem sám, tak do 1000 korun mi stačí na tu hotovostní platbu. Až nás zbude málo, zavedou nám zákonem přechod na bezhotovostní platby a následně přechod na euro. A pak nás mají existenčně v hrsti. To je jejich cíl. A ta vlastní měna, to, že máme tedy korunu, má ještě jeden aspekt. Pokud máme vlastní měnu, můžeme si inflaci, deflaci, prostě to jsou dva, kdy přibývá peníze, ubývají peníze, či podmínky půjček korigovat sami na vlastním dvorku v České národní bance. V případě přijetí eura je to v gesci Evropské komise, respektive Evropské centrální banky ve Frankfurtu nad Mohanem. Čili ta bude tohleto regulovat. Při přechodu na euro vykoupí Evropská centrální banka náš státní dluh, jak je to obvykle. To udělala u všech. Vykoupit dluh, který i máme teďka už i my, že jo? A pak mají nejenom nás, ale i tento stát naprosto v hrsti. Takže řada aspektů z výše uvedené problematiky se již dotýká a řeší problematiku agendy 2030, aniž by to bylo takto deklarováno. A to se obzvlášť stahuje k tomu euru, do které nám nutěj a který naši panáci horem dolem by rádi připravovali, akorát ta inflace momentální jim v tom brání. Já bych se rád vrátil ještě k té platbě v hotovosti. Platba v hotovosti dává člověku určitou svobodu, protože se svobodně koupím cokoliv, aniž by mě kdokoliv mohl kontrolovat, za co jsem své poctivě vydělané peníze utratil. Nemá nikdo právo mi odmítnout bankovky, pokud jsou pravé, ano, samozřejmě, ano. Což u plateb bez hotovosti není pravda. Protože, a to jsem viděl na vlastní kůži, na vlastní oči, u benzínky přišel pán, že mu platil kartou a ona, ta karta, zkrátka mu to nevzalo, tu kartu. On měl nějakou kartu, na kterou ten přístroj nebyl. Jo, jsou dělaný, některé, ano, které mají tak jiné. Tak mu to zkrátka nevzala. Banky třeba, jo? Jinou banku, jo, které, měl nějakou jinou kartu. A mohl na ní mít peníze. A měl na ní peníze.
On říkal, já to mám, prosím vás, několik set tisíc. Jo. Nevzalo mu to. Takže on měl velký problém, protože tolik hotovosti neměl. No. Takže tam musel nechávat nějakou zástavu a jel si vyzvednout někam do nějakého bankomatu peníze. Jo. Takže i tato plavba v hotovosti v současné době není zaručená stoprocentně. Ale hlavně... Do budoucna. Do budoucna. Ano, ano. Oni chtějí udělat zelení a tyhle ti šílenci, že se bude trestat vyššími daněmi lidi, kteří kupují třeba tučná jídla. No. Nebo cigarety. Nebo alkohol. Zkrátka a dobře, platbou karty všichni ti, kdo chtějí, vidí, za co si člověk za svý peníze kupuje. A druhá věc, stačí, aby ten člověk, když by to bylo všeobecně, že by zakázali platbu hotovosti, že by ten člověk nesouhlasil s tím daným režimem, ano. Jedním klikem toho člověka odsoudí k trestu smrti. Hlady a žízní, protože si nekoupíte vůbec nic. Pamatujete se, kdy si dávali film, hrála tam Sandra Bullock a jmenovala se to Net, síť. Jak se tam hádala a oni ji normálně ji vygumovali ze všech internetů, ze všech sítí. A ona si nekoupila nic. Ona neexistovala. Ano, to je ono, tohleto. A tohleto tady. Zanonymnění. Oni nás tady můžou v podstatě zlikvidovat. Vygumovat. Vygumovat úplně, že nebudete tak. Existovat. Nebude vám chodit výplata, nebude vám chodit důchod, nebudete si moc vyzvednout. To všechno je platba bezhotovostní. Ne, já bych řekl, umožní to platba. Ta bezhotovost. Ale oni k tomu sáhnou. Já jsem o tom přesvědčen, že k tomu sáhnou. Jo. Jo? Už jsme jim takhle dost nepříjemní. No jistě, že jo. Takže bránit se, a byl jsem tady ekonoma kdysi, který se jmenoval Kunštek a ten říkal, Martin Kunštek a ten říkal, platba v hotovosti dává člověku velikou svobodu. Tak a važte si ji, prosím vás. Dokud ještě máme tu možnost. Ano, dokud možnost. Ještě je. Takže to je k tomuto problému dnešnímu. Pokračuji, prosím vás, dalším blokem nebo další glosou. A jsem u diskutabilní, problematické, sporné, nutné otázce úrovně platů od manuálně pracujících až po učitele, lékaře, sportovce až po vládu a parlament. S tou obrovskou inflací se dostali pochopitelně na zadek i všechny mzdové tabulky, které prostě doteďka platili ve státní správě, ve školství, ve státních službách, ve zdravotnictví a prostě na tu inflaci nemohli dostatečně rychle reagovat. Co teda s tím? Kde je objektivní výše platu té, které profese? Co jsme se ale o tom učili? Minule jsem to tady už vykládal, ptal jsem se tě na to, Láďo, taky, jo? Co jestli o tom víš. Prostě má to být ten plat, vlastně ten je zanonymizovaný na to, že je na reprodukci pracovní síly a reprodukci té síly rodiny. Čili ten, kdo ho pobírá, že jo, tak by měl mít svoji reprodukci zajištěnou z toho platu náležitě a taky své rodiny. To platilo vždycky. Prostě ty i za toho Rakouska-Uherska, on si musel vydělat na to, i když to bylo chudoba tenkrát, protože ta produktivita byla nízká, tak se musel si vydělat na to, aby uživil ty děcka nějak. Ale já jsem četl zajímavou statistiku přesně o tomhletom. Jo? Od Rakouska-Uherska do roku 1952 v Československu tehdejším bylo zvykem, že pracoval pouze muž, ano, ano. Žena se starala o děti a o domácnost, ano. A ten muž, i když třeba bídně, ale tu ženu a ty děti uživil. Tak. Od roku 52 do roku 89 pracovali v jednom zaměstnání oba dva a uživili i své děti. V dnešní době
jim zaměstnání muže a ženy, jedno zaměstnání nestačí. A mnohdy mají muži i ženy zaměstnání dvě, aby se vůbec uživili. Co to má za výsledek? Konec fungování rodiny. No. Protože ty děti vyrůstají v podstatě jako chroští v lese. Vychovávají se sami. To je vážný. A to je problém. Ano. Protože děti nebo lidé se formují v dětství. No. Já jsem dokonce četl takový prohlášení nějakých lékařů, že nejvíce informací mozek vnímá od 3/4 roka věku do 5 let. Jo. Tam je nejvyšší nárůst informací. Ano. Jo? A potom samozřejmě ve škole, ale jestliže tam není ta výchova, jestliže tam není ta, ty lidi s tou rodiče jsou v práci, no tak to tady chybí. Potom máme ty děti takové, jaké jsou. Láďo, já jsem tady minule, já to vím bezpečně, minule jsem tady probíral ten shot televizní z poválečné Ameriky, kde tam jeli prostě jste v těch autech a tam to bylo řečeno, že ten muž jediný po válce už, ano. Že je, jenom muž prostě uživil rodinu a ještě si dokázal vydělat na auto, protože tam jel v tom autě, že jo, ten. A to bylo shot, pochopitelně, že on byl zabarvený tím, jestli víte, jak to, jak má tu Coca-Colu v ruce, že jo, tak něco podobného to bylo, ale bylo to bez té Coca-Colu, jak tam hýřej prostě v kabrioletu, že, zvíhaj flašky. Bylo to tendenční, ale bylo to tendenční, ale mě právě zaujala ta informace o tom, že jediný člověk tenkrát, nebo muž jediný uživil tu celou rodinu. Já jsem to četl mainstreamu, na tabulku jsem četl nedávno. Tak a podívejte se na to, jak to dneska vypadá prostě. A ještě jsem četl jednu věc, Karl, to možná nesouvisí, ale je to velmi, velmi zásadní ukazatel. Četl jsem tam materiál, jestli se měli důchodci lépe, já jsem důchodce, ty taky, takže to je naše věková kategorie, měli lépe za minulého nebo současného režimu. A já jsem si tam nenašel jeden ukazatel. Já jsem nenašel a neznal jediného důchodce před 89. roce, který by měl v zimě tmu a zimu. Ale dnes mám spoustu známých, který mi říkají, no já svítím jenom jednou lampičkou v jednom pokoji, a nebo když je televize, tak vůbec, a topím taky jenom v jednom pokoji, protože na to nemám. Tak kde je chyba teda? No právě v tom systému, protože tady měl jsem taky, ale už je to třeba 2 roky, že teď to navázalo na to s tím mediánem, ano, ale oni tam jsou 2 hrby takový, jako velbloudí, ale ten druhý malej a ten je ten hlavní příjmový ukazatel se přesouvá k těm nižším příjmovým vrstvám. Ano, ano. A pak tam narostl ještě jeden 100 000ových platů a tam dochází k tomu rozdílu. Čili to je to chudnutí toho obyvatelstva, tohleto, jo? Ano, a tím, co víc chudne vrstev obyvatelstva, tak mnouská vrstva bohatne. Tak. Tomu bylo vždycky. Ano, a bohužel prostě tady je právě, ale proto vznikla francouzská revoluce. Revoluce, ano. Tady je otázka toho, že prostě ten pravicový stát nebo pravicová vláda nehledí tak na to sociálno, ale to je v celém systému, to není dneska, tam je nabořený systém. Ano. Jo, nikoliv jenom to sociálno a proto to musí látat těma příspěvkama. To je zásadní chyba. Takže prosím vás, je to tedy na tu reprodukci pracovní síly a její rodiny a kolik toho je skutečně třeba? Jak jsou ty tabulky nastavené? Prostě dneska už neplatí, jo, do toho po ty inflaci. Není to zase něco o tvrdých loktech? Jo? Je. No, mám po ruce příjmovou tabulku. Mám po ruce příjmovou tabulku. Zajímavá, velice zajímavá.
špičkových prostě nebo příjmových skupin, ale ne špičkových, právě jsou tam dvě jiné. A jak to vypadá prostě s našima politikama. Takže Mláďo, dávám ti slovo. Děkuju. Já to ještě doplním. Je to z pěti zemí: Polsko, Portugalsko, Estonsko, Finsko a Česko. A bylo to uveřejněné na webu. No přátelé, je to k zblití, když to uslyšíte. Statisícové držhubné je v tom našem chlívečku zcela legalizováno. Opět musím říci, legalizovaná korupce, a to od Lejnové až po posledního politika na vládní a poslanecké úrovni. Láďo, dávám ti slovo teďka. Děkuju. Je to tabulka, je to zajímavá. Je to přepočteno na české koruny. Ano. Plat prezidenta v Polsku 140 tisíc, v Portugalsku 175 tisíc 306 korun, v Estonsku 203 791, ve Finsku 257 250 korun, v České republice 341 200 korun. Láďo, já myslím, že stačilo by ty 100 tisíce jenom bez... Ať to lidi slyšejí tak, jak jsi to napsal. Plat učitele základní školy v Polsku 25 480 v přepočtu, v Portugalsku 36 750, v Estonsku 42 850, ve Finsku 83 300, v Česku 36 544 korun. To je ta masírovačka, co teďka je učitel. No. A průměrný plat v Polsku dělá 41 916 korun, v Portugalsku 35 275 korun, v Estonsku 48 732 korun, ve Finsku 69 139 korun, u nás statisticky 43 193 korun. Ale teď se podívejme na to, kdo nám pije... Nebudou ty koruny tady, to já bych šel jenom na ty 100 tisíce, prosím tě. Ty lidi to nebudou brát, tohleto. Tak všechna ty čísla, já s tím jako... Ale oni si to když tak pustí, ono to je důležitý. To pustí, já vím, no. Vemte si plat poslance v Polsku. 71 825 korun. Mně se tam líbí právě ty čísla. Portugalsku 88 632, to jsou základní platy poslanců. Estonsku 132 447, ve Finsku 174 856 a v České republice 102 400 korun základního platu. Příplatky poslance. To je zajímavý na Polsku 22 446 korun. V Portugalsku 92 580 korun, v Estonsku 76 200 korun, ve Finsku 50 000 korun a v České republice všechny příplatky, na které mají právo, 250 000 korun, vážení přátelé. Součet příjmu poslanců v Polsku 94 271 korun, tedy i s tím. V Portugalsku 181 212, v Estonsku 208 647, ve Finsku 224 856, ale v České republice 352 400 korun je součet příjmů všech příjmů poslance. Plat premiéra v Polsku, a teď budu číst jenom ty tisíce, zhruba 115 000, v Portugalsku 138 tisíc, v Estonsku 203 tisíce, ve Finsku 238 tisíc, v Česku 274 800. Předseda sněmovny, její plat Polsko 115 035, to znamená stejně jako premiéra. Portugalsku má ale předseda sněmovny víc, má 149 tisíc, ten má 138 jenom premiér. V Estonsku to je stejné jako premiér, tedy 203 tisíc. Ano, oni jsou na stejné úrovni, takže to berou stejně prostě. Ve Finsku stejně 328 tisíc jako má premiér a u nás 274 800 jako premiér má předsedkyně sněmovny. Prat prezidenta v procentech. V
Polsku má 330, je to 334% normální mzdy, že? Ano. V Portugalsku 497%, Estonsku 418%, ve Finsku 372% a teď se podržte, v České republice 790%. Plat a náhrady poslance v procentech. Má to Karel skvěle zpracované. Ne, Polsku... já jsem to taky převzal, ano. Jo, převzaté to je. Ten, kdo to zpracoval, ano. To byl výborně. V Polsku je to 225% plat a náhrady poslance, v Portugalsku 513%, Estonsku 428%, ve Finsku 325%, v České republice 816%. A plat premiéra v procentech, v Polsku 275%, v Portugalsku 393%, Estonsku 418%, ve Finsku 474%, v České republice 636%. Z tohoto přehledu vidíte, že Česká republika je nejdražším státem, který si nejvíce platí své volené zástupce. Ano. A my se divíme, proč vždycky vyhrává ta koalice, tato. No, protože ta opozice by tyhle ty chtěla zmrazit. Vys SPD dávalo několikrát návrhy na zmražení, ale ty si tam přidávají. Naposledy Piráti prosadili 10% zdražení, zvýšení. Zvýšení platu, ano. Jo, takže tady to vidíme, že v Česku se platí politici nejvíce, ale lidi mají nejméně. Tomu já říkám právě legalizovaná korupce. Ano, ano, jo. Ano. A tohle to je možné i na jiných úrovních. Prostě oni si platí a i jinde říkám, to platí. Platí to v řadě dalších oborů. Platí si prostě svoji opozici, pozici. No, platí si, zkrátka korupčej, aby měli byli u moci. Ale legalizovaná korupce, nic jiného. Co tam bylo zajímavé, Karle? Nejvíc chudých státech je ta míra korupce největší. Portugalsko je na tom velice špatně. No. Estonsko je na tom velice špatně. Ale v procentech a Česká republika totálně ale špatně. Ale zdaleka ne je tak špatně, jako my. Nás, ano. A přesto jsou tyto tři nejchudší státy, tam mají největší procenta těch politiků. Tak. Protože si to je hrozný tohleto. A to mám, to prostě, to je na různých úrovních tohleto. A, proto se člověk diví, kdo je pak volí, že jo? Protože to jsou nejenom tyhle ty lidi, ale to jsou celý jejich rodiny. Nejenom rodiny, ale vem si další věc. Česká republika patří mezi státy s největším počtem úředníků, státních úředníků v Evropě. Je tady 450 tisíc zaměstnanců, ale to je včetně škol, že jo, včetně, nevím, jestli lékaři do toho taky patří. Ano, státní. Taky jako státní, jasně. Ano. Čili není to jenom ten aparát státní. Ne, platí to i pro hasiče, profesionály. Dejme tomu 100 tisíc, jako. Ale všichni. Ano. Všichni zaměstnanci, kteří jsou placeni státem, včetně školství, tak všichni jsou poplatní tomu, kdo jim dává peníze. No jasně. Málo kdo z těch lidí, kteří jsou od někoho, tedy od státu placený, by proti tomu státu vystupoval. No, jsou pochopitelně, to se pak člověk diví, kde berou ty hlasy. Tak. Jo. Stane se, paní Bednářová, řekla pravdu, ano. Taky vyhodili. Protože se ve školství musí držet hubá krok. Tak. A platí to ve všechy. Já jsem přesvědčen, že to platí, Karle, i v úřadech, i všude ve státních službách jsou všichni poplatní teďka, a voliči. Teďka jim to trošku ta inflace s tím zamíchala, že jo? Ale pořád je budou volit. Protože musí, protože se bojí. Pak, jak jsem minule konstatoval, taky to stádo mladých, že jo? A ty mladí, no, ano. Prostě, ano, který ano. Skutečně jsou... nemají tu historickou povědomost, vůbec. Ne. Záměrně jim to není učeno. Záměrně. Tak vidíš, a já mám zrovna tady prostě jako další bodík školství. No, tak jo? Oslý můstek.
Od roku, no je to velmi krátké, ale jasné, jo. Od roku 1990 nastal rozklad školství. Ty katastrofální neznalosti mladých jsem probíral posledně, nebudu to tady probírat už znova. K tomu ty nové ideologie a nové učebnice. Pracoval jsem totiž 10 let na jednom městském úřadě a měl jsem místní školy investičně na starosti, čili ještě opakuji, školy jsem měl investičně na starosti, ne že bych učil. Přišel jsem proto do styku i s řediteli i učiteli škol. Dnes k tomu mohu jen dodat. Vraťte vše před rok 1990. Žádná inkluze, žádný LGBT a ty nepřizpůsobivé a nevzdělané pošlete znovu do zvláštních škol, nevzdělatelné, které tady byly. Tam se alespoň naučili něco dělat, ano. Protože měli dílny, měli ano. Zahrady na starosti, že jo, a manuálně alespoň prostě k něčemu čuchli. A k tomu pořiďte učitelům pružné ukazovátko. Takže to je k těm školám. Já jsem, Karle, četl, myslím, že minulý týden jsem četl článek na Novinkách, to bylo, že čeští děti, české děti ze základních škol se zúčastnili nějaké matematické olympiády a byl to totální propadák. Skončili jsme na posledním místě s totální neznalostí matematiky. Na posledním, ale hodně dole. Jedním z posledních, to bylo jedním psáno. Z posledních, ano. Jo, totální propad z matematiky. My jsme vždycky jsme patřili mezi země, velkou vzdělaností. Já teda nejsem taky matematik nějak, ale to, co jsem se musel naučit, to jsem se naučil, samozřejmě. Jo, takže dneska, když jsem se zeptal vysokoškolačky, jestli umí vypočítat trojčlenku, ona neví, co to je. Neví, co? Ne. No, prostě je to děs. Takže jestli mohu, tak budu pokračovat po tom školství. Já to víc nechci komentovat, to je ale děs prostě. Ano. Takže pokračuji další glosou a to je finanční půjčka rozkradené Ukrajině. Na letošním červnovém zasedání Evropského parlamentu byl vznesen požadavek Evropské komise, což je ta hlavní vláda vlastně. Že? Nikým nevolená. Nikým nevolená. Na dotaci celkem 50 miliard eur na pomoc Ukrajině. Tuto částku by si vzala Evropská unie od Evropské centrální banky a členské státy Evropské unie by to měly garantovat a zaplatit. Tak to bylo v červnu prezentováno a pravděpodobně to byl jen balónek vypuštěný do vzduchu, o kterém se stále jedná. K tomu zpráva ČTK z 20. září ve 12.50. Státy Evropské unie dnes formálně schválily poskytnutí půjčky 5 miliard eur, což je asi 120 miliard korun Ukrajině, a to na běžný chod státu ochromeného ruskou invazí. Oznámila to Rada Evropské unie. Na pomoci, která Ukrajině pokryje provozní výdaje zhruba na měsíc a pak se rozkrade, jak já říkám, jo? Se unijní ministři financí shodli minulý týden na neformální schůzce v Praze. A kdo pak to asi bude tu půjčku splácet? Pokud si vzpomínám, původně si tu půjčku měly vzít státy, které jsou v eurozóně. Nyní by to však platí pro všechny státy EU. A k tomu jeden dodatek z dneska. Má se to schvalovat dnes nebo zítra v Evropském parlamentě. A teď je otázka, oni jednají ještě o těch 50 miliardách. Ještě o další 50 miliardách. Stále, ano. Ano. Čili to nám hrozí v podstatě. S tím souvisí, úzce souvisí i otázka, jaký je důvod války na Ukrajině vlastně. To se přemílá, ale tady jsme už o tom mluvili. S kým se ve Spojených státech setkal Zelenský? S Bidenem. Se zástupci, no také, ale se zástupci Pentagonu. Tak.
A Pentagon, to je přeci hlásná trouba vojensko-průmyslového komplexu Spojených států. A generál Zalužný, velký kritik Zelenského, prohlásil, že Západ si musí uvědomit, že jestliže má Ukrajina vítězit ve válce proti Rusku, potřebuje 17 milionů nábojů ročně. No, to je hezké. Není to schopný vyrobit nikdo. Tak, takže prosím vás, jaký je tedy důvod k té válce na Ukrajině? Demokracie? Keci. Liberalizace? Keci. Hospodářská pomoc Západu? Keci. Když tak rozkradení hospodářských podniků, surovinové základny a také velmi úrodné půdy. V tomto tam vládne BlackRock firma. A pochopitelně rozšíření odbytiště západní produkce na Ukrajinu a levná pracovní síla jejich. Však to taky známe i u nás. Západ se před 30 lety nažral. Nažral tím, že spolkl střední Evropu a tak potřebuje postoupit ve své koloniální expanzi dál a ruku v ruce s tím ještě možnost mít až nutnost zajistit si to palposty raketových jednotek USA na 3minutový dostřel od Moskvy. Je to obdoba karibské krize. Tady bych se k tomu trošku kdo pamatujete tu karibskou krizi, tak šlo o instalaci v roce 1963 o instalaci raketových palpostů SSSR na Kubě, ale ty byly recipročně v plánu tam instalovat, oni se kopali základny. Už tam byly postaveny ty rakety. Ale nebyly tam ještě dodaný. Byly postaveny, nebyly tam rakety. A bylo to recipročně na postavení Spojených států raketových v Turecku. Ano. Takže to měli recipročně mít tedy proti v podstatě stejným doletem. Dneska už to není tak nutné. Museli tenkrát odstoupit v obě strany, protože to Kennedy se domluvil s Chruščevem, že? No, ono to bylo trochu jinak. Jinak. Já jsem to študoval. Ne, zvedl telefon a skutečně to bylo horký. Nebylo tomu tak. Nebylo. Nebylo. Rusové tam vedli svoji flotilou, rakety s možností atomových hlavic. Kennedy proti ním vyslal loďstvo a řekl, že zabrání, i kdyby měla vzniknout válka, dodání těch raket na ostrov Kuba. Jo? Blízkosti tomu. Uh-huh. Načež bylo jednání červeným telefonem a Brežněv, teda Chruščov, se podělal v podstatě a otočil ty lodi zpátky. Ano, ano. A potom prohlásil na politbiru, že to bylo z toho důvodu, protože to bylo vyčítáný, že mu slíbil Kennedy, že zruší základny amerických raketových vojsk v Turecku. Zatímco se rozebrali a zničili raketové odpalovací rampy na Kubě posléze, v Turecku, z Turecka Spojené státy neodvezli jedinou odpalovací raketu, rampu, jedinou raketu, všechno to tam bylo do dneška. Jo. Takže to byla lež. Oni jenom to řekli, aby si Chruščov zachránil reputaci, ale nikdy z Turecka neodstoupili. Oni poslali zpátky, já nevím, asi 20%, jenom aby se to natočilo, ale ty ostatní tam zůstali a znova byli dodaný. No, já k tomu jenom prostě... Tam jsme byli minutu před jadernou válkou. Ano, to takhle to tikalo. Ale dneska už je to skoro dál, že jo. Já jenom to, že kdo by si nechal líbit na... postavit si ty rakety prostě na své Dorečku. Hranicích. Ano. To znamená někde u... Na té Ukrajině, ta blízkost toho velkého města, Ježišmarja, takhle mi to vypadá. No takhle no, nevadí. U Kaliningradu je příklad. Ne. Nebo kdyby to tam postavili v Charkově. Charkov. No. Jasně, to je tam nejblíž, jo. Takže kdo by si to prostě nechal líbit? Tohle to je obklíčování vlastně státu. A proto vznikl Majdán. No jasně.
Takže důkazem teda postupuje... Vážení posluchači, máme 20. ještě hodinu, takže my si teď dáme s Karlem 4 hodinky po přestávku, pustím tam nějakou muziku, ale protože jsme tady důchodci, tak pustíme hymnu českého důchodce jako první. Jo. Ale ve 14.00 budeme zase pokračovat v dalších materiálech. Jasně. Láďo, jednu větičku ještě k tomuhle tomu. Důkazem tam k té debatě, co máme mezi těma palpostama, těm americkýma, to je dohledatelná časová mapa amerických základen ve světě. Je jich kolem 800 podle internetu, jo? Ano, ale tady musíme počítat s tím, že to jsou ty velký základny. Ano. Ale já jsem viděl něco jiného. Já jsem viděl soupis, kde všude jsou americké jednotky. A ty jsou na 7000 místech světa. No, a třeba vezmeme si, my zatím ve Staré Boleslavi jsme do té smlouvy okupační s Amerikou, tak jsme neměli žádnou základnu, ale přitom tam je v lese stanoviště ty radiolokační zařízení, kde už jsou dlouhá léta dvě americké jednotky. Ty Američani chodili na pivo, pak uměli pluser, tak už to mají zakázaný, ale měl jsem fotky. Takže to jsou místa, která nejsou základnami, ale američtí vojáci jsou tam nasáčkovaní. Tak a ty jsou na zajištění jejich zájmů. Ano. Takže to je ještě dodatek, doslov k tomu bodu. Tak a teď si dáme tu přestávku. Máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám Karla Janka. Ano, dobrý večer ještě jednou. Tak vážení přátelé, než se dostaneme k dalším glosám Karla Janka, já vám tady jenom řeknu, co jsem se teď o přestávce dověděl. Jenom co to tady najdu, abych to přišel. Novinky, na novinkách psali, že Ježišmarja, ona to teďka tady nevidím. Já to řeknu svými slovy. Dneska jsem se o přestávce dočetl, že banda muslimských migrantů nebo mladíků muslimských přepadla v Německu v nějakém městě, právě jsem chtěl říct to město a nemůžu to najít, přepadla Němce 56-letého v kostýmu Santa Clause. Přepadli ho, skončil v nemocnici a řvali tam, tohle je naše země a tady se Vánoce slavit nebudou. Takže Wir schaffen das, paní Merkelové. No. Jo? Takže můžeme být jenom rádi, že tady... Je tak velký odpor zatím, že si to naše vláda nedovolila. Ano, že jich tady nemáme tolik, kolik to... Ano. Dneska jsem to čet na novinkách o přestávce. Takže Karle, pokračuj. Tak prosím vás, teď předtím, než se pustím do celkového shrnutí, jednu nepolitickou vložku. Na začátku listopadu vznikla na dálnici kalamita v důsledku sněhu a zácpy především zahraničních kamionů. To je objektivní stav, prostě, který nekritizuji. Napadne sníh, no tak chvilku je s tím problém. Ale proč místo stovek dopravních značek nedají jen jednu na každý vstup, zakazující totální předjíždění kamionům na dvouproudy, tam, kde je jenom dvouproudá dálnice, ano. Kdo jezdíte častěji po D1, je to pravidelně kolona kamionů jeden za druhým v pravém pruhu. Aspoň u té dvouproudé dálnice jenom by mohli to totálně omezit. Proč nespoplatníme aspoň na dvojnásobek dálniční poplatek zahraničním, ono to nejde podle nich, ano, jenom zahraničním kamionům to zdražit, ale mohlo by se to zdražit, ale vykompenzovat našim nějakým způsobem. To už by neodporovalo pravidlům. I když mě osobně teda vůbec nezajímá, co si myslí v Bruselu, jestli něco děláme tak nebo tak. Já bych to udělal, Karle, jestli můžu, asi tak. Ty kamiony zahraniční, jejich cílová stanice je v České republice, tak ty bych nezdaňoval víc. Ale ty, kteří jenom projíždějí tranzit, a těch je hodně, oni sem právě jezdí, protože jim jsou ty poplatky drahé, tak těm bych to zdražil, protože oni nám ty dálnice ničejí
a jedou jenom krz naší republiku na Polsko a dál potom na východ, no. Jo? Proč? Ty, kteří jedou k nám, ať neplatí. Ty, kteří jedou přes nás, ať si zaplatí. Ať si jako zaplatí. To platí naši, tak. Když jedou přes západní státy. Vůbec bych se neohlížel na to, co na to Brusel, co na to, kde jaký pitomec. No. Jo? A ještě k tomuhle tomu jeden údaj. Je to delší dobu už, co jsem četl, že projetí jednoho kamionu opotřebí dálnici tolik jak 36 tisíc osobních aut. To je neskutečný. Jo, to jsem nikdy nečetl. No, je to už dlouho, prostě tohleto. No, co, všechny ty vyježděný kamiony přetížené. A vytlučený. Ano. Čili, a oni z pravidla jezdějí přetížený, ano. Teďka jim na to došlápli trošku, jo. Takže oni těch rychle bych s nima zamet. Ano. Protože nás ten průjezd nenahradí to opotřebení. Tak a já ti teď řeknu vlastní zkušenost. Já jsem vezl Soňu na vyšetření do nemocnice na Sešovické a bylo to v době, kdy byl ten sníh. Takže jsem jel po karlovarské dálnici samozřejmě. Ano. A my jedeme po karlovarské dálnici, říkám, byl neprotažená dálnice, byl tam sníh, že jo, bylo tam, já nevím, 10 čísel, 8 čísel sněhu, nevím, to jsem neměřil. Takže my jsme všichni ti osobáci jeli 80, 90, nepředjíždilo se. A najednou se vedle nás objevil, jak blázen jedoucí polský kamion, předjel nás tu kolonu. Vpravo teda předjel. V levém pruhu. Jo. My jeli v pravém pruhu pomalu. Aha, takhle, no. On nás předjel jako blázen. Jo. Předjel celou tu kolonu, šláp na brzdu a začal odbočovat se z dálnice pryč. To jsme zažili doprava. Na vlastní ano. Doprava. Výjížděl z dálnice. No ještě protáhnul jsem mezi autama. Ne, my jsme jeli jenom v pravý a v levé byl volný. Rozumím tomu. A on tam předjížděl jak blázen, jo, ale potom hned brzdil a zatáčel. Takže my jsme všichni museli brzdit. Hmm. Co to je za řidiče? Prostě za prvé omezit a za druhé spoplatnit. Konec. Nepotřebujeme. A nepředjíždět. To je vzhledem k tomu opotřebení ty dálnice, to je nerentabilní. Ano, ano. Takže to jsem tady vložil, jenom jsem zareagoval na tu... Já jsem, Karle, taky zásadně proti tomu, aby se na dálnicích kamion nesměli předjíždět. No, ano, ano. Protože několikrát jsem jel na to Brno, to je jeden za druhým. Ano. Takže to byla taková nepolitická vložka. No, já nerad jezdím po dálnici na D1. No, ale když člověk jede tamhle na Brno, tak kudy, no, protože ta Hradecká ještě není, že ho dodělala, ale dám, dlouho nebude. Takže pokračujeme, prosím vás, s tou politikou dál. Prognoza vývoje. V těch současných politických debatách, a že jich je teda skutečně a vedu jich hodně, se jenom mě lidi ptají, když je to tak zvaně praskne. Že se to stane, je jasné již větší polovině nespokojeného obyvatelstva a že půjde tato vláda od válu, je jasné i jejím členům. Kdy a za jakých podmínek, otazníkem, a kam, s otazníkem, na Floridu nebo na Pankrác. V tom čase dělám chybu. Odhaduji vždycky jenom vývoj rychlejší, než je skutečnost. Pokud prostě odhadnu, že je něco za měsíc, ono to je za dva, za tři, pokud něco za rok, tak ono to je za dva. Pro současné dění proto vidím tyto podmínky vývoje následovně. Co se pravděpodobně stane. Hospodářská situace se díky těm evropským nesmyslům v energetice zhorší natolik, že dojde ke kolapsu v produkci hospodářských organizací, tedy v podnicích, a tím pádem i k omezení výběru daní. Nebude na výplaty jak zaměstnanců, tak veřejné správy, pokud si finančníci peníze nebo politici nenatisknou znova prostě, což vede k ty inflaci, že jo? Oni tím zamáznou tu díru, no, tak jak jsem to říkal prvé. Vláda inflaci vítá, protože má vyšší zisky. No, tu hospodářskou bídu vidím nebezpečnější a závažnější než tu sociální. Bohužel
to už bude jen důsledek. Dojde k dalším tlakům a odporu ve financování Ukrajiny. Není zcela zřejmé, jak se u nás do toho promítne imigrace. Jestli prostě bude větší nebo nebude větší a co to udělá. Pokud se jedná o tu ukrajinskou, tak vám mohu oficiálně nebo z oficiálních pramenů říci, že je tady 380 tisíc Ukrajinců oficiálně a z nich pracuje 70 tisíc, což je 18%. A ostatní živíme. Ano. Jo. To je statistika. Tohle. Oficiální statistika. Ano. V důsledku toho dojde k rozporům ve vládě a tím i v parlamentu. Lidovci byli vždycky kulatí. Táta mi říkal, těm nevěř ani pozdrav pán Bůh. A moje babička, ona za Svobodna se jmenovala Macharová, znalci vědí, co to je za jméno, tak ta mi říkala... Ano, já vím taky, ano. No, tak Machar byl brácha. Jo. Tak ta mi říkala, že za první republiky byli, před volbami byli, slogan byl, jo? Volte voli, volte krávy, jen nevolte klerikály. Jo. To byli tehdy lidovci. Ano, jistě. A k tomu se přidají i piráti, jo, ty fláterníci, nebo ty prostě ty lidovci, jo, ty se přidají k tomu, kdo jim bude vyhovovat. No jistě, vždycky to bylo. Stejně tak piráti, ti ostrouhali v posledních volbách a potřebují si spravit chuť. Takže vláda ztratí tu pohodnou 108 a podá demisi. Jinak, Karle, no? V minulém volebním období tam bylo Pirátů 22. Současné 4. V těch 18 bývalých poslanců všichni pracují buď jako náměstkové, ano, nebo jako kurita, všechno. Všichni pracují v státní správě. Pašalíci se tomu říká. Ano, pašalíci. Ano. A těch je desítky tisíc. Ano. Já jsem se na to koukal. Ani jeden se neživí normálně. Všichni jsou nalezlí. Takže poté prezident najmenuje úřednickou vládu z takzvaných odborníků a neznámých teda. A půjde to nějaký čas dále do kopru, jak se tomu říká. Protože tam pan prezident, jejich prezident, já tomu říkám, že pošle B garnituru stejných lidí. Jo. Z neznámá jména, stejného smýšlení a stejného směru. A vše je na dálku řízeno z Bruselu a Bůh ví, odkud ještě dál. No. Jistí to a zajistí na to. Tímto vývojem může zahýbat jen totální propad ekonomiky EU, prohraná válka Ukrajiny, což je ale jisté, že to prohrajou. To. Teď je otázka, jak dalece. Či případný i částečný rozpad EU, Slovensko, Maďarsko, Lucembursko. Dneska jsem četl, už Evropská komise vyhrožuje Slovensko, jasně, že na něj uvalí nějaký sankce a já nevím, co ještě. Takže závěrem konstatuju, že nemáme pastýře typu Fica a Orbána, aby k tomu přispěli. Ano, nemáme. Toho rozpadu. Bohužel prostě, no. Jo. Máme tady Nutelu. Ano. Takže co s tím? Tady mám poznámku takovou, znovu vysvětlit rozdíl mezi Lisabonem, protože z toho Lisabonu bychom měli vystoupit. Ve stručnosti řečeno, Lisabon je politická smlouva o organizaci a řízení Evropské unie evropských států, čím dál tím víc centralizovaná. V podstatě Evropská ústava. Tak, já ji mám Ústavu pro Evropu doma. Jednou jsem ji tady měl, je k dispozici, má 408 stran a tam už uvažovali prostě o tom zřízení centrálního státu. No, samozřejmě to bylo plánované od samého počátku vzniku tohoto typu Evropské unie, ale protože jim to tehdy ještě byli demokratičtí, nebo snažili se být demokratičtí, tak to bylo podmíněno referendem a nevyšlo jim to ve dvou státech. Francie a Nizozemí. Nizozemsko. Takže oni to zrušili podle toho. Smázli. No, protože podle těch norem evropských, jak to jednou někdo to, tak jste konec. To neplatilo. Tak oni udělali trojnásobnou šíři Lisabonské smlouvy, aby to skoro nikdo nemohl číst.
Protože to má přes 1000 stran. Ne, má 408 ta ústava. Ústava pro Evropu. Ale Lisabonská smlouva? Jo, to nevím. Ta má právě trojnásobek. Jo. Jo, tom, že jsem četl od právníků, že to snad nikdo není schopen přečíst. Takže ty ústavy prostě a jsou... A už tam nebyla povinnost referenda, jo, ale jenom schválení vlády. Ano, a to byly všechno a to se stalo. Vlastizrádné vlády. Ano. Takže to je ten Lisabon, tohleto. To je politická smlouva fašistického typu. Ano. A Schengen, to je hospodářská smlouva o organizaci, respektive podmínkách obchodu, výroby. V podstatě se dá říct, že to je volný pohyb. Kapitálu lidí, služeb a materiálu. Tak. Takže to je hospodářská smlouva. Nám by pro začátek stačilo vystoupit z té fašistické Lisabonské smlouvy a ponechat okleštěný Schengen, včetně daní. Jo? Tu možnost máme. To je ta lumpárna, že náš stát, protože máme korunu, tak můžeme si daně dát, já nevím, jak je v ostatních státech, ale stoprocentně vím, že my si můžeme upravit daně, jak chceme. Ano, zatím ano. Zatím ano, ano právě. Zatím ano. A to je to, co oni nedělají, tohleto, no, jo? Nedělají, nechtějí. Takže kdyby jsme toto realizovali, získala by se tím podpora podnikatelské sféry, jo? Tam se, co na to říkáte, lidi. Takže pokračuji. Kví bono. Komu tedy slouží současná politika? Evropě ne, ale opět Americe, tedy USA. Zisky z Ameriky, tedy z USA, z první a druhé světové války jsem tady přednášel a říkal posledně, nebo předposledně, teďka nevím. Prostě ta Amerika vydělala na obou válkách, protože dodávala zboží, dodávala potraviny, dodávala zbraně. Já jsem dokonce tady měl pořad s Joe Doležalem, Neboštíkem, kde jsme jmenovali i z první, i z druhé války nejvýznamnější americké firmy, které na tom nejvíc vydělali. Mm-hmm. Já vím, že to bylo, ten Lease and Love byl za 51 miliard dolarů, bilionů dolarů, miliard. Nájem. Ano, ale v cenách teda 39, ano, jo? Ano. 1939. Jinak, takže Sovětský svaz a nástupnický stát Ruská federace doplatila půjčku, americkou smlouvu o půjčce a pronájmu z druhé světové války na počátku 2000. Jo? Anglie ještě dřív, o něco dřív, 50 let to trvalo, čili 95. Anglie dřív, ale no. Ruská federace, jo, to někdy 2002, 2003, jo, jsem to četl. Toto nevím, ale vím, že to bylo 11 miliard dolarů. Jo. Takže a teď jsou tedy, bavím se o těch ziscích ty Ameriky, jo? A teď jsou tedy připraveni již na nové zisky z Evropy, včetně Ukrajiny, ta Amerika. Jedině pokud by přišla velká krize, například totální propad pětikolky ve volbách do EP, eskalace války kolem Kaliningradu, nebo obsazení celé Ukrajiny Ruskem, dá se uvažovat i o změně stavu té naší státní politiky, a třeba i vytvoření případně středoevropských států, že jo? Nepřipadá v úvahu teďka, protože Polsko, jak vy, no, jak ano, vyhrál, bohužel, no, Tusk, no, to je pro bruselský les do prdelista, ten už ohlásil, že všechno otočí, takže Polákům zřejmě pálilo dobré bydlo, že si zvolili, tak málo dali hlasům, no, Kačinskému, jasně, že jim to, ale všechno teďka sebere. Ale to, když jsem teď říkal, kam ty naši budou jezdit nakupovat, kam bude jezdit, no, nakupovat pan prezident Pavel, který jezdil nakupovat do Polska, když tam to bude za chviličku stejně drahé, jako tady u nás. Bohužel já tuším, proč ten PiS to prohrál. Tušíš? Na potratovým zákoně. Ano. Prohrál to na potratovým. Vysloveně prostě ty ženský tam voličky jim to, vytmavili. Ano, no, a církev. No, jasně. A tam má silnou pozici církev, tady mají, PiS to projel potratovým zákonem. Přesně tak. Tak. Tak
Měli bychom být připraveni i na tohle, to říkám, i politicky připraveni, ale i občané, jo, prostě na ten stav. Dosud jsem se zabýval spíše jen našimi vnitropolitickými otázkami, ale musím přidat něco ze současné Evropy. Bohužel musím konstatovat, že situace se zhoršuje a vojenský tlak na Rusko sílí. Vysplánované vojenské cvičení NATO na jaře příštího roku, blokáda Kaliningradu, tlak pobaltských zemí na vojenské zajištění a další ekonomické blokace Ruska západem. Tedy. Musím říct, smrdí v celé Evropě. A tak se mi zdá, že tady se dá použít jen rčení, když kobyla umírá, tak kope. Ale bohužel může pokopat i nás. Tam je největší nebezpečí teďka hrozí kolem Kaliningradu. No. I zásluhou změny polské vlády. Ano, ano, ano. A zároveň Američani ohlásili, že ovládnou Baltské moře a to si Rusové nemohou nechat líbit. Tak, protože to je přístup do Leningradu až. Jediný přístup k ním v podstatě, že? Ano. Černé moře a Balt. Ano. Taky mají největší tu flotilu baltskou. Takže tam to je opravdu hodně caskavé. Tam to smrdí, no. No a pokud bych si měl závěštit ze skleněné koule o dalším vývoji západního světa, tak ta změna systému také přijde. Ale bude to trvat díl a pravděpodobně to bude spádem dolaru jako světové měny nebo s hlubokou hospodářskou krizí toho západu. No to je spojený totiž. No jistě. Kdy to přesně bude, nevím, protože jí tedy tu měnu dolar flikují už několik desetiletí, kdy to prostě je několikanásobně zvětšený počet oběživa. Jistě k tomu může přispět i rozpad EU, respektive konsolidace BRICSu. A poslední tady glosa, kterou mám, je ze zasedání nebo k zasedání Evropského parlamentu a to je přímo jobovka. Dne 22.11.2023 schválil Evropský parlament v podstatě federalizaci Evropy. Přestože to probíhalo v korespondenci nás dezolátu, jak říkám, upozorní na to ještě zvlášť dneska. Jedná se o to, že Evropský parlament schválil následující jednomyslnost a proběhlo to, bylo to schválené jenom malou nadpoloviční většinou. Ano, Ivan David říkal, ano, kolik přesně ano, bylo. To bylo málo, dělou, prostě ano. Bohužel to je vidět ta skorumpovanost. Jednomyslnost schvalování a právo veta, že schválili tady tyto body, ano, tu jednomyslnost hlasování, o který usilují celou dobu, a právo veta v imigrační, zahraniční a daňové politice by mělo být zrušeno. Ono tam je to doslova napsané tak, že se zrušuje jednomyslnost hlasování a bude se přecházet k systému prosté většiny, většinového hlasování. No, to znamená, čili to má Francie, Německo, Itálie a všichni ostatní jdou do háje. Všichni ostatní okolou háje budou, opravdu budou vydírani. No. A ta západní Evropa v podstatě má proti ty střední Evropě jako celku, prostě my máme jiný myšlení v tom, jo. Takže místo Evropské komise by měl být evropský prezident už, evropský výkonný ředitel a exekutoři, co by ministři. No to, co bylo prostě v té původní smlouvě pro Evropu. No to je to, co neprošlo Francii a Nizozemskem v referendu o Evropské ústavě vlastně. Takže to dotlačili až do této situace. Vytvořit dále dalším bodem je vytvořit obranný svazek s vlastní evropskou armádou a velením Bruselu, teda s tou Herskou. Ale to mi právě připomíná to Rakousko-Hersko, když se válčilo někde tamhle v Rumburku, tak se tam poslali jasně. Jo, no, tak, když byla bruburská spoura, tak tam neposlali mi blízko českou posádku, ale poslali tam maďarskou posádku Maďarů, protože takže takhle tomu chtějí evropskou armádu. Ano. Takhle to dělali a takhle když to... Když bychom se tady bouřili, tak na nás nepošlou českou armádu, protože by mohl střílet syn na otce. No, jasně. No tak jsem pošlou Portugalce, který o nás vůbec nic nevědí. Příklad.
Takže dalším bodem je, že slova muž a žena by měla být vymazána z evropských dohod a vše by mělo být nahrazeno genderovými kvóty, genderové kvóty. Další, přistěhovalecká politika, čili imigrace, by měla být posílena. Další, Brusel má převzít řízení zdravotnictví a školství v členských státech. To je WHO. No. Takže, WHO, to je to ano, slovo ano, WHO. To je tlak WHO na tohleto, jo. Někdy v prosinci tohoto roku by to měla ještě posvětit Evropská rada, tohleto. Skutečně to vám tady předkládám realitu, nikoliv nějaký zbožný přání nebo prostě výmysly, jo. Žádný, jak tomu říkáme, ty... Dezinformace. Ano, dezinformace. Je to skutečná to realita vytažená z toho, z evropského toho. Tak vidíte, je to ta pakáž v tom Evropském parlamentě. Mílovými kroky k agendě 2030. 30, ano, přesně je to tak. Takže takhle toto. Tady bych chtěl ještě upozornit na program České strany národně sociální, který toto všechno jednoznačně a rezolutně zamítá. Podobně tak SPD. Když se tak probírám dějinami, na závěr tedy, dějinami Evropy od středověku po dnešek, maně, ale opravdu jen maně mě napadá rok 1618 a čtvrtá pražská defenestrace a tudíž i začátek 30leté války. Jo? A třetí defenestrace. Ne, ona byla ještě 1484, tuším, a to právě tady je ten rozdíl, můžeš se podívat i na internet, že většinou se počítá jako třetí, ale neoficiálně, protože mezi tím byla ještě jedna neoficiální. Ta nebyla, ale počítána jako defenestrace, protože to bylo menší tý... Ano, takže rozsahu. Já beru třetí prostě jako 16, jo. Ale... V roce 1618 ta je nejznámější. Ano, ano, ano. Jo. Takže 30. Slavata. Tak, ano, do Jeleního příkopu. Bohužel to přežili, a byl tam i písař Fabricius, jo. A všichni si to přežili, jako a Fabricius si znamená. No, bylo tam hodně hnoje dole. Ano. Takže to je ten rok 1618 a také rok, maně mě napadá, tedy rok 1956 s ověnčenými kandelábry v Maďarsku. Jo? Stojíme totiž před zásadní a totální změnou, možná změnou systému, možná i změnou společenského řádu. Ano, podle politologů my jsme svědky geopolitických změn tak. Naprosto radikálních, kdy přes ten hegemon, který tady byl 400-500 let, jo, ten západoevropský plus později Spojené státy, tak ten se přesouvá do Asie. Takže totální změna tedy nejen společenského systému, ale i celosvětového společenského řádu je již potřeba jako sůl k zachování existence produktivní části lidstva. Jo. Takže i já čekám na nový den, jak jsem posledně nechal hrát, Voskovce a Vericha. Doufám, že se k tomu ještě někdy dostaneme. Na nový den navzpívá tedy Verich a tak na závěr mé obvyklé heslo. Je třeba vystoupit z toho hnoje, který si říká Evropská unie. Ta je postavená na tuhém monopolně kapitalistickém společenském řádu, který je již u konce svých historických možností. Let live Czechzit. Takže to je... Ano, ať žije Czechzit. Tak a teprve teď se dostávám teda k vám, vážení posluchači. Budu brát jenom SMSky. Beru první z nich. Dobrý den, s kamiony máte pravdu. Jel jsem z Brna na Ostravu. Několikrát jsem viděl zajímavý úkaz. Kamiony, které jedou stejnou rychlostí, se snaží předjíždět a taky jdou vedle sebe několik kilometrů, než některý z nich kolegu předjede. Pepa z Ostravy. Ano, je to známá věc, tohleto já jsem pro zákaz předjíždění kamionů. Tak jdeme na další SMSku. Dobrý večer, pánové. Super pořad.
tak jak to poslouchám, tak se jim nechce od těch koryt všechny vyhnat. Marie 68 Plzeň. Tak co říkáš na to? Vřele souhlasím. Tak jdeme dál. Dobrý večer ve spolek. Až se v naší zemi karta obrátí a volby vyhrají ti vlastenci, určitě půjdou příkladem a v zájmu našich občanů a prosperity ČR si sníží platy alespoň o polovinu. Ryba přece smrdí od hlavy. Co vy na to? S pozdravem Jiří Lankmajer. Pane Lankmajere, já tomu věřím, protože jestli si pamatujete, tak tady Okamura, Tomio Okamura už v minulém období volebním navrhoval, aby si zmrazili poslanci platy a v tomto volebním období to navrhoval už dvakrát. Ani jednou to nebylo přijato. V minulém volebním období se proti tomu postavil tehdejší koalice ANO, ČSSD a tichou podporou KSČM. V současné době se proti tomu postavila pětidemolice. Takže pokud by se dostali SPD do vlády, tak samozřejmě by tomu byl konsenzus, protože by tam byla SPD slabší stranou, tak by se museli snažit ty svý dobrý nápady prosadit i přes toho silnějšího partnera. Takhle asi. Ta nejsilnější strana je tady ANO. Ale bohužel prostě musím jaksi přiklonit se to, kdo jí volí. Já teda mám svoje, že? Ano. I když právě proti Babišovi mám tu výhradu, že nevíme vždycky, co slíbil v Bruselu a co tady potom jak si dělal nebo propagoval nebo uskutečnil. Jo, to je bohužel jeho chyba, bych řekl. Takhle, ale nedá se nic s tím, prostě Babiš, nemáme volbu. Dneska jsem četl zajímavou statistiku. Podle současných cinknutých preferencí těch výzkumů, že věřím, že jak ANO, tak SPD snižují a tam těm přidávají, tak ale museli přiznat, že současná opozice, tedy ANO a SPD mají 44%, načež koalice má jenom 39%. To znamená, že tady je to ale. Co je, Karle, špatné? Máme informace i od, nejenom od Tomy, ale i od dalších poslanců, že probíhá jednání už teď, předběžná jednání Babiše s ODS. No, že udělají tuto koalici. Protože chtějí dělat tu koalici, ano. Tuhle. Ano. A teďka, jak tomu zabránit? No, jedině tak, že SPD natolik posílí, že se bez ní nedá neobejde. Sestavit ano. Koalice. Ano. Ano. Tak by se tato Fialová... Držel Babiš a tím by se držel na úzdě. Babiš držel na úzdě. To je jediná možnost. No. Pochopitelně, že prostě se tam zase organizuje nebo cpe řada těch malých stran, že bohužel tam byl ten milion propadlých vlastně hlasů, který se přerozdělili mezi ty největší. Proti tomu varuju, protože mám 30 let politiky za sebou a vím, co to dělá prostě, a to bylo obzvlášť varující tohleto. Jo, ty malé strany, které se nedokázaly prosadit a dostat a nebo dát hlasy prostě těm potřebnějším nebo nepotřebnějším. Ono v podstatě se jedná o to. Vlasteneckým silám, abych tak řekl. Tak, ano, vlasteneckým silám. Tak to kvórum 5% je podle mého názoru velmi, ale velmi rozumné. Protože ti, kdo se zajímají o politiku a politologii a historii, tak vědí, že za první republiky, která se nám často klade jako vzor demokracie, takže průměrná životnost vlády byla 17 měsíců. A vždycky ta vláda, žádná vláda za první republiky nedovládla celý mandát. Právě proto, že tam nebylo kvorum, bylo tam strašně moc, taky tam bylo jeden čas 35 různých stran, které se nedohodly.
Takže já jsem přesvědčený o tom, že těch 5%, to kvórum 5% je naprosto, naprosto v pořádku, aby se tam nedostávali právě takovýhle marginální strany. No, já jsem uvažoval svého času před 20 lety právě o tom 1%, který by vlastně dostalo většinu stran do toho, aby se... No, nebylo by to dobré z jednoprostého důvodu. Jo. Podívej se na historie, jak to vypadalo za první republiky. Taky 35 stran. To je strašný. Tak já vemu teďka, vememe si ty. Sluchátka. Tak dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého pana ekonoma Karla Janka. Ano, díky. Dobrý večer. Já chci v první řadě poděkovat za skvělý pořad. Ty čísla a data tvrdá těch platů různých politiků a tak, tak si to člověk dává i do souvislosti, protože není to dlouho, co tady měl pan Kapal hosta a ten nám říkal, že máme třeba i ve výslužbě 406 generálů. Jo. To neříkal náš, to jsem říkal já. A stojí nás to přes 2 miliardy ročně, ty jejich platy. Ano, to jsem vyčet já. Ano, a takhle se to všechno... Tak Pepo, prosím vás, máme málo času. A otázka, jak může Jurečka tvrdit po těchto všech různých datech, že čeští politici jsou na tom státama bídně. Děkuji. Realitu jsme vám četli. Samozřejmě. Už jste někdy někdo viděl takovýho keťase, který by řekl, hele, já už peníze nechci, já jich mám dost. Čím víc jich mají, tím víc jsou nenažraní. Oni se potřebují zajistit před exilem. Tak, další SMSka. Dobrý večer. Aby by Česká spořitelna neúčtovala poplatek za vedení účtu, musím provést 4 platby kartou. Zavádějí samoobslužné kasy, kde hotově nezaplatíte. Moje babičky, ročník 1908 a 1915, byly v domácnosti a dědové oba dělníci. V pohodě uživili 4člennou rodinu a ani v důchodu se neměli nějak špatně. Za první totality. No. Tuto spanštilou lůzu je nutné vypráskat. Zdravím vás, Blanka T. z Brna. Máte naprosto... Potvrzujete jenom, o čem jsme se bavili. Ano, jasně. Ano. A to jsou ale jako zajímavosti tohleto, když člověk se jako dopátrá k těm historickým realitám, jo, o těch platech po té válce a po 50. letech, kdy se jako ta ekonomika zmohla, tak se nestačíme divit. Je to tak, protože já si to pamatuju, když moje babička byla živnostník a nedostávala důchod. Dostávala důchod, protože ona byla živnostníkem do 53. roku, měla krám. Až v 53. roce jim to komunisti sebrali a sebrali to takovým způsobem, že babičku chtěli věšet na Lucernu jako buržousta. Přitom měla Konzum malej na náměstí Boleslavy. Nenechali jí odtamtud vzít ani tržbu. Musela tam nechat všechno zboží bez náhrady, ani tržbu v té kase, co měli. Jo. No a potom šla hned, měla věk na odchod do důchodu, takže jí vypočítali důchod 68 korun. Ale protože můj děda byl státní zaměstnanec, on byl potom na poště, dělal šéfa pošty, to dostal od Masaryka jako trafiku. Jo, nebyl na boji ve válce první světové. Byl ve francouzských legích. To mu děda taky právě. A byl taky potom taky do 24. roku. No. Do 24. roku byl v gardě prezidenta. Jo. Až ve 24. roce šel a dostal jako trafiku vedoucího pošty v Benátkách nad Jizerou. Jo, no to je jedno. Ale já jsem, Karle, neviděl, že by sám babička měla zimu, nebo že by neměli co jíst, že by nemohli svítit. Neviděl jsem to. Jasně. Já myslím, že doufám, že jsem to jako dostatečně zřetelně nebo vysvětloval to,
jak prostě okrádají ty monopoly lidi. Ale on i stát. Ale ten nad tím drží ruku. No ano, přesně tak. Ten nad tím drží ruku, je to hrozný. Já nevím, jestli to je na další pořad tohleto prostě. Ne, já už jsem to tady říkal, protože Mezinárodní banka pro rozvoj. Udržitelný rozvoj a tak dále uvedla nejvíc odírané státy. Mám to doma. Takže, Česká ano, republika je na prvním místě před působením balíčku od nového roku. Ano. Nám seberou 67% z vydělaných stovky. A třeba Belgičanům 9,8. Já mám i v příjmovi tohleto, příjmech, jo? Jo. Ale já jsem tady bral předminulé přece daně, kde, ač je to neuvěřitelné, tak prostě pracující člověk odevzdá 67% svého výdělku, jako pomyslného výdělku. Jo? Ne, to je reálný výdělek, za každou dobře. Stovku vydělanou 67 korun je pryč. A ono se to nezdá, ale ono to není jenom těch 32 nebo 33% toho daně ze mzdy, sociálního, zdravotního. Ne. Ono k tomu přichází ještě těch 20 nějakých procent toho DPH. Spotřební daně. Tak, spotřební daň daně. Daň ano, všechny daň poplatky auta, prostě to jsou. Tohleto. Jo, všechny tyhle ty daně. Další poplatky a cla. A nakonec to dělá vlastně 2/3 platu. A teďka potom v balíčku od nového roku tam bylo psané, že to zvede se pravděpodobně na 72%. No, protože oni potřebují prostě někde ty peníze nahrabat. Přesně tak. To je celý. Vody. Ale hlavně, že pan premiér, jejich prezident prohlásil, že Ukrajině se musí pomáhat, i kdyby to mělo stát poslední halí z České republice. To prohlásil někde v Bruselu. A dá se to najít i na našich těch. Tak dobrý večer, vážení pánové. Velké poděkování vám za skvělý pořad. Děkuji, Michal 62. Tak, Karle, to je pro tebe. Také děkuji. Tak. Dobrý večer. S povzdechem pana Janku. Vraťme vše před rok 89, lze jen souhlasit. Popravdě, zase ne se vším. Ale to, co jsme dovolili díky mnoha nekompetentním, mocichtivým a chamtivým rupákům, je nepochopitelné. Oklamali nás a tvrdím, že i o dopadu privatizace a dík knížek, jo, to jsou ty privatizační ty knihy, ty knížky, jak se to kuponový. Kuponový knížek, velmi dobře včetně pana prezidenta Klauze a jiných tehdy ministra financí dobře věděli. A přesto nás, promiňte, tomu svinstvu vystavili. Spoluobčany. Tak co je vlastně vzdělání a inteligence? V těchto souvislostech neznamenají tyto pojmy nic. Bohužel, držte se, Marian K. Severní Morava. No, ano. Pane Mariane, já jsem přivítal 89. rok velice nadšením, protože jsem byl diskriminován, celá moje rodina byla diskriminována. O tom nechci mluvit, ale já už jsem tehdy a mluvil jsem na shromážděních, v Brandejse na náměstí bylo plno lidí, kdy jsem varoval, abychom s vaničkou nevylili i dítě. Když mi chtěli, abych to rozvedl, tak jsem řekl, máme tady některá dobrá zařízení, která tady by se měla zachovat. Za prvé, nájmy, za bydlení, zdravotnictví, a hlavně bychom měli zachovat, jsem tehdy tvrdíval to, co říká Janko dneska, strategické suroviny a firmy. To jsem říkal tehdy. Pokud toho se zbavíme, vylijeme s vaničkou i dítě. A přesně to se stalo. A já blázen jsem si neuvědomil tehdy, že to bylo naplánované. No, proto to všechno vzniklo. Minimálně od roku 1965. Ne, 1965. Jo, se tohle přijalo. Tak to je zničení a tak vznikla studená válka. Tak, ale potom ta realita se plánovala zhruba 5 let předtím. Ano, tam už se ta realita už potom. Ano, tam už se vědělo, kdo bude prezidentem. Ano, ano. Přesně tak. Takže předtím já jsem varoval, pane Mariáne, a dneska říkám, že tím, že jsem tam cinkal těma klíčema, tak mi měla ruka upadnout. Ale tím neříkám, že jsem se měl dobře. Jo. Já jsem, to byl paradox,
Já jsem se neměl za minulého režimu finančně špatně, protože jsem měl 3 zaměstnání. Ale já jsem nesměl publikovat. No. Já jsem nesměl jezdit do zahraničí. No a já nesmím taky, já tam mám blok na Seznamu, že jo? No, ty nesmím, to já taky, jo. Já už tam ani nepíšu, to nemám. No já jsem zvědav, jak se budou kroutit, až tohle to pomine. Tak, další. Dobrý večer, pánové. Pořád se říká vystoupit z EU, ale nemyslíte, že už je to pozdě? Vždyť nám už nic nepatří a pokud by byly nákupní košíky poloprázdné, tak bychom hned měli novou sametovou revoluci. Co vy na to? Ptá se Lubomír. No, mám na to, ano. Povídej. Prostě nemůžu tady úplně říct všecko, ale v podstatě bych znárodňoval, jakým způsobem, aby to trochu bylo legální, to už je druhá věc, jo? Protože pochopitelně ty západní firmy by řvaly. Ale vím, co s tím udělat. Ale nebudu to tady vysvětlovat. Jo. Jo, dobře. Já vemu příklad. Tady se hrozně nadává na rok 1953 a na měnu. Na měnu, no. Lidi byli okradený o peníze, včetně mýho dědy. Jo, ten přišel o veliký peníze. To je pravda. Na druhou stranu, první republika byla zadlužená u Mezinárodního měnového fondu, který se okamžitě po válce přihlásil o svý práva tady u nás v Československu a tou měnovou reformou se mu řeklo, tady je konec, my ti nic nedáme, a protože to je něco jiného. Zkrátka se Česká republika, Československo tehdy oddlužilo. Pokud bychom vystoupili z Evropské unie, myslíte si, že by nám Evropská unie vyhlásila válku a na to by nás rozstřílelo, kdybychom řekli, vážení, my vám žádný dluhy platit nebudeme, my vám napaříme cla na vaše zboží a ty supermarkety, které tady jsou, vy si myslíte, že by si nechali ujít ty zisky, které tady mají? Nenechali. Dalo by se to udělat, bolelo by to, to já neříkám, že by to nebolelo. Já jsem naznačil tohleto. Ale dalo by se to udělat. A hlavně, my se dneska cpeme mermomocí pořád na západní přeplněný trh, protože nám je zakazováno, abychom ten trh otevřeli, svobodný trh, otevřeli na východ a do Asie. Tam se cpou, podívejte se, Macron, jak tam žebrá. Jasně, Francie, Německo. Německo, jak žebralo u Sitim Binga. Jo, u Indie, iž indický premiér musel Blinkna vyhodit, že mu nebude poroučet. Jo, takový malej stát, ještě řekl. Tam se obrátit. No, já kdybych to trošičku konkretizoval, to prostě tak bych je znárodnil. Ale jakým způsobem, to už je technikálie no, toho. No, to je technikálie, ano. Takže ano, znárodnit. A především, to, co jsem tady bral už posledně, především okamžitě znárodnit přírodní bohatství. Strategické firmy. Strategické firmy, energetiku celou, prostě to. A řadu věcí prostě v ty velkoobchodní úrovni a jakým způsobem to udělat, to už je ta druhá věc. No. Vem si, jenom dneska mi říkala Sonja, tady Veolie zdražuje kubík vody na 137 korun. No to jsou sprostáci prostě, tohleto no, Francou. No, bude jim končit ta doba. Termín, no. Tady rejžujou, co se dá. Co nejvíc, ano. Je to svinstvo. Přírodní bohatství trestuhodné je ten, kdo jim to umožnil. Itálie je nejvíc fiskálně zadlužená země Evropy. Ano. Nemyslím kvůli větší HDP, ale fiskálně. Největší fiskální druh. Ano. Dá asi 140 nebo kolik procent hrubého domácího produktu. A přesto, vážení, mají vodu Italové zadarmo, protože italská vláda, kterákoliv tvrdí, že voda je přírodní bohatství země a patří všem. Takže mají pitnou vodu zadarmo, neplatí za ní. A to jsou nejvíc zadlužený. Jo? Tak, takže tohleto tady. Velký koště. Vymlátit je. Tak, vážení přátelé, já teda ještě vemu jeden telefon.
a budeme muset končit, protože... Volik je tady ještě hodně, že? A tak SMS... Ne, vem si sluchátka. Dobrý večer. Dobrý večer. Já budu snažit stručně, šetříme čas. Zdravím vás, co vysíláte i co posloucháte. Dovolím si jenom dát doplatu to, jak odpovídám já lidem, kteří jsou podělaní z toho, že by se vystoupilo z Evropské unie. Evropská unie je rezavý autobus, rozhrkaný starý bezbrz, který se řítí serpentinama, které vedou na pokraji srázu a ještě má výfuk zavedený do kabiny. Takže, kežby. Rozhodnutí je jasné, jako buď z něho vystoupím, anebo mě to zabije. Ano, to je celé. Ano. A je úplně jedno, jaké škody nám to nadělá, ano. Protože my už nehrajeme o nějakou ekonomiku a podobné kety. My hrajeme o naše životy. O přežití. Ano, o přežití. Vřele souhlasím. Ty škody mě nezajímají. Jo, já se zachráním a prostě i za... Nebo takhle, ještě říkám jednu věc. Spousta lidí hrozně chce bojovat a opozice a něco, ale chtěli by to zadarmo. U Facebooku platí kartama, čumí na Českou televizi a já jim říkám, myslíte si, že boj za svobodu se vede zadarmo a pohodlně? Ano. A o tom to je právě. Bolí to. Víte, já řeknu ještě jednu věc. Všichni, kdo chtějí bojovat za svobodu by měli projevit statečnost. Statečnost není, že mlátím do klávesnice na různých diskuzích. Statečnost je, aspoň podle mne, nešení kůže, vlastní kůže, na trh s plným jménem. A bez ohledu na to, jestli mě zahaftnou, jestli mě odsoudějí. Já tím, že teď vysílám, tak od té doby vysílám s nebezpečím okamžitého zatčení a uvržení do vězení. A přesto to dělám. Protože vím, že se musí v každém boji, jsou oběti. A jsou nutné. A musí to někdo dělat. No, já si myslím, že existuje ještě jeden boj efektivní a mám dojem, že dokonce poslední, který nám zůstal. A my musíme bojovat svými peněženkami. Prostě nechodit pořád hrnout to zboží do těch košů, v těch nákupácích, nekupovat každou kravinu, kterou nám hodí do reklamy. A vůbec velmi pečlivě vážit to, co podpoříme svými penězi. To je tuším dokonce anglické přísloví. Že jako to, co chceš podpořit, nebo dávej peníze tam, co chceš podpořit. Ano, a my tohle to jako Češi vůbec neumíme. Vůbec. Je to pravda. Já to vidím, když jdeme nakoupovat, tak tady doulí. Je, hele, podívej se, tady je, mají to ve slevě. Ne? A když jsme to nechtěli, to nevadí, ale je to ve slevě, tak se to může hodit. A vemou to. To je ono, přesně tak. Co to je to, co já mám. Můžeme použít příklad, že i ti často tady dehonestovaní Američané, kteří už asi daleko nejsou hloupější než my, protože my jsme se na její úroveň zdárně dostali, tak dokázali to, že ten pivovar Bud, nevím, jak se čte přesně, který prostě si tam transkou hrál v reklamě, tak málem zkrachoval a ti hloupí takzvaně v uvozovkách Američani to dokázali, ale my Češi tohle nedokážeme. Ano, máte pravdu, on nejenom, že málem zkrachoval, on opravdu zkrachoval, že se muselo vrát půjčku to vedení a té ředitelky se zbavili se celého realizačního týmu, co tam tu transgender ženskou do té reklamy dal. Protože ti Američani skutečně začali to pivo bojkotovat. Ano, a u nás třeba podporuje Prague Pride Staropramen. Ano. Jo. Ano. Tak. Ale já souhlasím. Tak, tomu, že my to nedokážeme. Ano. Ten boj se nevede na demonstracích, ale takhle se vede každý den tou peněženkou. To je nejdůležitý. Je to tak. Ty demonstrace nic nezmění. Ne. Chlapi, mějte se dobře. Ty taky. Ať se vám daří. Taky. Naschle. Dobrou noc. Naschle. Tak, vážení přátelé, to bylo z dnešního skvělého povídání s Karlem Jankem všechno. My jsme trochu přetáhli, nedá se nic dělat. A já jsem chtěl vzít všechny tady dotazy. Já jsem zapomněl ještě popřát všem pěkný svátky, hodně poklidu a hodně síly do toho příštího roku, ať máte. Kale, já ti přeju hrazně taky. No. Hodně, že už se do Vánoc neuslyšíme. Ano. Hodně zdraví a hodně štěstí. Tak, děkuji. Proč beru zdraví? Protože zdraví je základ. A proč přeju štěstí? Protože bez toho štěstí není ani to zdraví. Ano. Takže to ti přeju do toho příštího roku. Děkuji a přeju to všem posluchačům, kteří nás poslouchají. Zdravím vás moc srdečně.
A pro letošní rok se s Karlem Jankem loučíme, ale hned po novém roce se zase tady Karel objeví. Až si něco připraví. Tak. Takže teď si dáme jednu pěknou písničku od Karla Gotta, protože on chtěl mít tady na zemi ráj a já taky. A my oba taky jsme tady chtěli mít dobře a nechtěli jsme tady zažívat to, co tady zažívat musíme. Tak, mějte takže se hezky a nashledanou. Ode mě je to vše a zítra se můžete od 19 hodin těšit na Pepu Skálu, se kterým budeme hodnotit rok 23. Takže to bude až zítra. Ode mne ze studia Beta je to všechno. Přeju dobrou noc. Já také a dobrou noc.